Nazdar všichni, Minecraftem posedlí, zdraví vás Sakul u pátého dílu našeho Skybloku. Opět jsem těžil, jak jinak. Začínáme tedy tady od našeho generátoru. Natěžil jsem pár kamenné sutě. Mezitím jsem vždycky potěžil nějaký stromek. Vyrostly nám tady víně, melouny, cukrová třtina, to si teďko sklidíme. Ale ještě předtím možná si dáme melounka. A ještě si nějakýho tady takhle zobnem. Ať nemáme hlad. A co je dneska v plánu? Dneska v plánu máme ty muchomůrky. Já jsem nad tím trošku přemýšlel, jak my to uděláme. A taky máme v plánu získat tadyhle ještě teda ten stromek. Ještě získat ty sazeničky, to obilí nebo sazeničky, spíš semínka, že jo. To nebude jen tak, vzhledem k tomu, že se bojím kostlivců. A právě kostlivce na to budeme potřebovat. Uložíme to. Ale jsem si mohl nechat tady. To si vezmu. Jo, takže mám tady nějaký dřevo. Břízy jsem moc nepěstoval. Hlavně ty duby. Opět jsem zase tady nechal pálit nějaký šutr. A dneska bychom si mohli udělat i nějaký ty úkoly. Já se juknu, co tady máme. Co bychom jako mohli udělat. No, takže udělali farmu na obilí, brambory a mrkev. To ještě dneska nestihneme, pač nemáme mobtrapku, takže nezískáme brambor ani mrkev. Udělej malé jezero, to taky dneska asi neuděláme. Udělej všechny barvy, 9 barev vlny. To taky neuděláme, uvař 9 houbových polívek. No, to bychom mohli. To by mohlo klapnout. Udělej 10 svítících dní, to bychom mohli. Uvař 10 ryb. Schromáždí 64 dřevěné uhlí. To bychom taky mohli. Takže nějaký úkoly by tady byly. Já počkám, až to tady dopeče. Ty šuty. A pak bychom tam když tak dali udělat těch 64 těch uhlíků. Já tadyhle takhle pěkně naházím. No, pěkně se nám naplnila tuhlička. Budeme to potřebovat. Budeme dělat tu mobtrapku a ale nyní teda začneme s těma houbama. Já jsem původně myslel, že bychom ty houby mohli udělat tadyhle někdy, ale asi nejlepší bude, když uděláme jednu tadyhle na jednu stranu a druhou tadyhle na druhou stranu, což bude takový možná i hezký. Takže tadyhle vezmeme nějaký matroš a jdem se na to vrhnout, ať to lítá. A vidím to tak, že bychom to udělali tady. Třeba takovou jako kousek, jakože. Protože ona ta houba potom vyroste poměrně velká. Ale zombie pigmen. Ten asi neschoří, co? Na sluníčku. Tak. Pojďme. Ta houba je poměrně velká. A bude. Mohla by nám zasahovat do toho a bylo by blbý, kdybychom ji potom nějak osvětlovali nebo něco. Takže by to vypadalo by to blbě. Proč tady dělám takovouhle harakiri, to uvidíte záhy. A my si uděláme další, tady ještě jednu platformičku, kde bude ta druhá houbička. Teď jsem si zapomněl spočítat, jak to je daleko. Což by bylo takový blbý, kdybychom to měli každý jiný. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 asi. Co tady otravuješ? Jdeš dolů. 3, 6, 7, 8.
Tak to. Tak to. Tam jebnem hlínu. Tam jebnem hlínu. Kterou si záhy? Jo, tam jebnem hlínu, ale jakou hlínu? Žádnou nemáme. No nic, musíme tady nějakou... No, si potom vezmeme zpátky. To nebude problém. To my si pak vezmeme zpátky, tu hlínu, právě proto jsem to dělal takhle blbě. No. A protože by nám to nešlo zasadit takhle, jak to tady máme vypastlený, tak to tady musíme trošku takhle updatenout. To by mohlo stačit takhle. No a já jsem stejně blbej. Já tady chci pěstovat houby, já stejně nemám. Já stejně nemám tu kostní moučku, bez který se stejně neobejde. To jako... To nejsem moc chytrý, co? No, to nic... Nejde zasadit, jo? Nejdeš, jo? To se ti to nezdá, jako... Co ti nezdá? Světla nebo co jako? No, ti dám. Neotravuji. Tady postavíme takhle. Takhle. Už nevím, jak jsem to tam dělal. Ještě asi kousek, co? Takhle asi. To bude stačit. Dám tam tu druhou houbičku. Dobrý. No a teď musíme se natrat tu kostní moučku. Což znamená, že já si tadyhle dodělám. My si tady doděláme tady ten nádherný můstek k naší plošince. A teda nějak to vyřeším s tou moučkou. Co já jsem to ještě chtěl dělat? Tu kostní moučku, to jsme si říkali. No a už to začíná být docela takový krutý, takže budem dělat trapku, jsem se rozhodl. Basta. A jestli udělám ještě plutek. Já mám rád plutky, já furt někde padám. Nemám to zapotřebí, abych tady někde vpadal. Takže vyrobíme plutek. Jaký matroš na to bude? To by mohlo stačit. To nevyhodím, co tady s tím. A ještě bych tady mohl vytvořit jeden stáček. Pak aspoň taková nějaká příprava na to tady. Lalalala. No, jsem se tady rostl, že jako mi to bude stačit a ono možná ne. Celé jistě nám to nebude stačit, už to vidím úplně v živých barvách. Nevadí. Doděláme když tak ještě nějaký. To vypadá blbě tak, když to je. Takže si tady uděláme takový 1, 2, 3, 4, 5. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5,
6, doufám, že to dobře počítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobrý. Takže ještě skočím teda udělat ten plutek. Udělám ještě trošku více, udělám ještě tadyhle. Čtyři. A říkám, že dobrý. Ono nám zapadá sluníčko, což je dobré. Budeme tam vyřešit nějak ten... Nebudeme se toho bát až tak moc. Tady. No, začíná to vypadat. Začíná to i trošku vypadat, no. Tady se potom uděláme takový schůdek nahoru, tam se to nějak vytuníme ještě maličko. A zároveň ty huby teda budou tak jako trošku bokem a nebudou nám zasahovat, takže ty mobové, co se na nich spavnou, tak maximálně spadnou dolů. Což je pozitivní. Pro nás samozřejmě. Tak, já se sem takhle uložím. Pokusím tady ten strom. Pomalu bude noc. A, zase nějaký kriplák. Jenom nějaký malý. Snad to není nic. A už nám hoří. Co tak hoř. Ještě to baví. Snad od toho nechytnou. Jo, pozor, on by od toho mohla chytnout střecha ovšem. To bych nerad. Teď už to nechytne. To by muselo. Snad se to nebude hodlat šířit nějak. Dobrý. Takže to poklidím a jdem se juknout na ty moby, no, co se tam někde. To vyházím, kdyby náhodou něco. Ještě tohle bych tady mohl tak jako. Takhle. Sekiru. Se nebudem potřebovat toho. Krumpáč je stejně rozbitý, takže tam není co řešit. No, jdem se na to juknout, co se tam děje. Jestli se tam něco děje. Děje se tam pavouk, to je dobrý. Všimně, jestli to dopadne zase jak minule, že se sice děje pavouk, ale pavouk se děje a nic nemá. No, pavouk se děje a má string. Dobře. Jestli jsem to možná, no, tak jo, tak něco máme. Poběhneme dál. Si uložíme. Byl by, že tak bychom potřebovali trošku víc. Na tu postel, no. Nevadí. Nevadí. Tak. Já myslím, že už tam zase by mohlo něco být, ne? Tady tak kouknem z plutku. Nic. Ale je tam něco, ne? Nebo ne? Přes ten portál asi nic nevidím. Haló? Nikdo? Nikdo nikde? No tak, kluci. Vy se bojíte. Tady máte dost světla. Možná zbytečně. Nedál. Dělejte, protože já potřebuju tu kost. No.
vypnem. Jo, něco tam je, to je zombík, ale. No tak si pro ní pojď, ne? Jo, takovýhle já mám rád, tyjo, z kterých vůbec nic nevypadává. Já tady takovýho strachu a ono nic prostě. To je šílený. No, ale my teda v té chvíli, co teda jako tady neřešíme ty zombíky, my jsme mohli začít řešit. Tohleto tady. Že jo, to jsme taky říkali, že doděláme. Tak. No a kolik máme těch dýní? 6. Nějaký svítící. Já jsem říkal, že tady dáme vypálit nějaký to uhlí. Čímž budeme mít splněný úkol. 64 uhlíků. To je dobré. Bych tam mohl dělat ty plůtky. Já zase nám tolik... Ale jo, ještě nějaký tyčky tady byly. Tak tady uděláme nějaký ty. Jedna tyčka nám zbyla, taková nějaká lichá, no ne. Tady to naházíme. Ohradíme to tady, uděláme takovou ohrádku. Tadyhle taky. Mám světýlka, ale to je dobrý zatím. Uložíme. Teda sem. Juknem se, jestli tam něco není. Nic, jo. Fakt nic. Počalazil jsem, když tam nic nevidím. Já bych tam mohl koukat z balkónu. No, balkónu tam vidět. Doufám, že jsem dost blízko na to, abych tam něco viděl. Jo, viděl. Co se nám tam objevilo. Tam na to vlítnem. Teď jak na potru, tam žádný kostlivec nebude. Když jsem pozbíral, no tak teď jsem to zakřík, už tam jsou. Kluci a creeper. A mohli byste střílet do toho creepera. Co? No, střílejte. Dělejte. Do creepera, blbečkové, do creepera, ne do mě, do creepera. To je přestřelka. Ha. První mrtvej. Ale ty mi dáváš teda jako. Jau, jsi docela drsoň, tyjo. Střílej. Střel do creepera. Ne do mě, do creepera. Ježkovi v oči. Je to napínavé. Mám málo života. Kdybych se nebál, že ten creeper tam bouchne, tak bych tam líto sedezal bych ho, ale... Já mám takovej strach trošku. No, že jo, přesně. Toho jsem se bál. No. No nevadí, no. Se nám čím to spravit. Nevadí. To, co jsme potřebovali, to máme. Já teda doufám, že ta blbá houba hodlá vyrůst.
To je možná prekérka. No do prčic. No, aspoň že tak. No. Taky další šíp, já tam skočím to spravit. Tady tohle budu potřebovat. Musím z toho vyrobit nějaký ještě. Tohle, motiku. Motiku. A ještě spravit. Dobrý. Zkusím to spravit. No, to bude s těma hubičkama, to bude možná prekérka docela. Jestli teda vůbec to bude. To roste takhle při bible. Tak snad nic jiného tady nepokazili. Jo, tady to pokazili. A tadyhle takhle. Dobře. A víte co, teď jste mě naprdnuli, teda, teď já si na vás postavím obtrapku. Jdem na ní. No, tohle. No, má by měla vyrůst, ta houba. Plně bez problém, minule vyrůstla. Buďte na to potřeba trošku víc toho, nebo umílu. S čímž já teďko nechci plejtovat ani boha. Abych si mohl vyrobit krumpáč. Jeden bude stačit. Krumpáč mám. Vezmem si belíka. Tu mobtrapku. Jdem na tu mobtrapku. A vidím to tak, že to uděláme někde v těchto místech. Jeden, dva, tři, my jsme bratři a uděláme jí a tadyhle uděláme. To jsem čekal, ale to nevadí. Tady si vykydnem trošku vody, až najdu kyblík. Kyblíka kyblíkoviče. To mi tady začíná vadit trošičku. Klen. Takhle, aby nám to nezamrzlo. To by byla prekérka. Potřebuji tolik jako sebe. Ale já ten se tam pokácím. Trošku mi tady vadí. Jenom trošku, ale přece. Ještě tohle tady. Musím pozbírat, aby to rychle rostlo. My jsme měli na ten... Tak. Zapneme si. Teď se musíme dostat nějakých 25 bloků. Asi tak.
tak 25 bločků dolů. Aha, já říkám 25 bločků a ještě jsem ani nevykouk, co? Jsem tady takhle nějak. Tak kolik jsem toho udělal? Taky jsem si mohl ty kosky odpočítat. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, jo, obě, abych se mohl dívat tady nahoře. Už vím, jsem blbej. Takže 56, to je blbý číslo, 55 budeme brát. To je 5. 10. 10. To je asi ono, ne, takhle. No, jo, dobře jsem to dal, dobře jsem to dal, dobře jsem to dal. 34. 40, 50, no to nemusí být nějak přesně nebo tak. To je skoro šumáč. Děláme to prostě takhle. A já jsem si nevzal nic, co bych sem dal, a jestliže bude noc. No, šel na matroš. Vyplachtíme nahoru. Dojdem si do matroš. A začnem to tady nějak vymýšlet. Já vím, že si možná všichni říkají, proč to stavím dole, proč to nestavím nahoře. No, protože já jsem zvyklý dělat mob trapky tak, že si moby vyvádím nahoru, tam si je třídím, a nejinak tomu bude i u této verze. Sice uděláme takovou menší. Jablíčko. No, tady se nám dopálilo uhlíčko. To nebyl dobrý nápad. Já tady uhlíčka mám. Takže já tohle to dám tady takhle bokem. Tohle bych mohl vypnout. Takhle. Tady si uděláme nějaké jakože točky. To bude jakože stačit. Uděláme si žebříček. Pečeko. Tam nehodlám furt slaňovat. Dvanáct, to je málo. Dvacet čtyři. To musí stačit, teoreticky. Teoreticky to musí stačit. Nějaký matroš. Jdeme na to. Lez do dírky. Lezeme. Mohla by se nám tady spavnout ta nějaká potvora jménem. Proč tam nejde dát? Jsem selek.
Tak, a jak to teďka udělat? Jak to udělat? Udělat dobře. Tadyhle si udělám, jsem si to dal pěkně, ale úplně blbě. Tady si uděláme tedy, řekl bych, že tady to bude střed obtrapky. Mhm. Mhm. Střed obtrapky. A teď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To bude jeden kanál. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Druhý kanál. Hele, mi tady bude vadit tohle. Hoho, jsem ale blbé. No, super. Nevadí. Teď to předělávat nebudu. Předělám ten sloup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeden, dva, tři, čtyři. Hele, určitě noc. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak, přátelé, tady to bude takhle. A tady to bude takhle. Musíme šetřit matrošem. Tady uděláme takovou Wi-Fi kundaci. To uděláme takhle. Takhle a takhle. Takhle a takhle. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Dobře, to je. Někdo si možná říkáte teď, že prout vlastně teče až 8 kostek, to já vím, nejsem blbé. Ovšem tohle to má svůj důvod, proč je to jenom 7. Protože já potřebuju, vzhledem k tomu, že tam budu dělat ten vejtah, tak potřebuju, aby mi to zasahovalo částečně do toho středu. Takže, aby se mi tam ty proudy správně spojovaly. A proto potřebuju to mít takhle, takže proto to není tak, jak bychom si možná mysleli. Aha, šel na matroš, nevadí. Matroš je dost. Poctivě jsem těžil. Ona mi spadla. Škoda jí. Škoda jí. Jsem tady udělal moc hezky. Úplně zbytečná. Sebral se to. Sebral jsem to. Tohle už ne. Tohle už. Tohle už se taky nepovede si sebrat. Dobře. Takže takhle. Takhle, takhle.
Já přemýšlím nad těma houbama. Jestli se nám to povede vypěstovat. Jinak samozřejmě ta motorka půjde vypínat. Což já teda jako dělám vždycky, každý motorky. Každá motorka totiž musí jít vypnout. Motorka, která nejde vypnout, je úplně k ničemu. Takže až mě mobilé omrzej, tak bych nerád, aby mi z toho furt něco leslo. Tohle jsem udělal blbě, to tady nebude takhle. Na na na. Jedeme. No, ty mobtrapky to jsou takový velký díla. Ještě právě jsem chtěl dělat tu velkou a to jako to by nebylo dobrý vůbec. To i tohle je docela velký. No a jakmile doděláme mobtrapku, tak ještě necháme osvíceno, musíme udělat tunel nahoru. Aby se měli mobové chudáci jak dostat nahoru, k nám, za námi. My nebyli sami a nebáli se tady, v té tmě. Nahoře si pak rozstřídíme moby na pavouky a ostatní. Pavouci půjdou do komůrky, kde se budou topit, případně tam bude okýnko. V tom jejich procesu topení jim ještě když tak pomůžeme, že bychom do nich vřízli trošku, kdybychom potřebovali, a to budeme potřebovat oko. Protože bez oka to opět bohužel nepůjde. Takže jakmile získáme oko, budeme potřebovat konkrétně jedno. Takže jakmile budeme mít jedno oko, tak budeme moct pokračovat v dalším plnění úkolu. No samozřejmě budeme potřebovat z nich stringy, ale ty z nich budou vypadávat, i když se utopí sami o sobě, takže v tom není problém. Bude v pohodě. Tak nějak uděláme. Já jsem teďko koukám na hodiny a vůbec nemám tušení, když jsem začal natáčet. Já jsem tam vůbec neměl odkopávat tu jednu kostku. Vůbec jsem to chtěl udělat takhle. Tak to jako obehnat. Ale ne, proč tohle já dělám? Já se bojím, tak tady chodím se no, většina lidí se šitem a s kontrolem. Takhle nepovede moc pěkně. Ale jo, bude to pěkná motrapka.
akorát nám nedá matroš. Jo, dobrý. Tady odkud tam, tady nebude. Obženem to tady ještě takhle. Že to bude o něco rychlejc. Jen doufám, že jsem někde neudělal chybu ve výpočtu. Což se mi minule, jsem to testoval, povedlo. No co? Poslední matroš. Dá se mi to, nebo tady taková trošku, jo, no, tady pod tím schovaný. No. Tady zrovna jako pořeším. Takhle a takhle. Třeba to nehraje až takovou roli. Tohle tady roli hraje trošku, pač mi to tady trošku vadí. Nevadí. Tady uděláme sloupek, jdem nahoru. Už to vykotáme. Dobrý. Trošku to tady jaké zaděláme. Tady to zaděláme. Tady to takhle uděláme. Dobrý. Co dál, co dál, co dál, co teď, co potom? Tady se beru. Jen tak, ale to už asi bylo díl, ale my jsme byli dole, možná jsme byli dostatečně daleko, ale to asi ne. Aby tady ty věci zůstaly. Ne, jsme nebyli dostatečně daleko. Zasvému matroš a dojdem tam dodělat tu aspoň tak jako částečně. Uděláme tam minimálně tamhle tu díru. Asi takhle nějak bych to viděl. No a mohli bychom tady vyvoslit nějak tu střechu. Vyslíme tady krásnou střechu. Ne s takovýhlema zubama ošklivejma. Já jsem moc škodný. Střecha jde dobře, stožere. Nevadí. Konečně se ten blbý kumpájc rozbil. Střížka, střížka.
Paráda, jde nám to pěkně. Během chvilky je mob trap hotová. Nesmíme zapomínat na to, že by bylo dobrý to osvětlit i z vrchu. Tam teda potom uděláme to jezírko. Konečně. Na vrchu. A možná, já už to mám úplně vymyšlený, tam budeme pěstovat i zvířátka na černou barvu. No zatím jeden, tak to není tak kritický. S těma svítilkama tam nahoru. Teď tady přijde. Se nechce prostě těm kostkám ke mně. No, v tomto díle toho moc nestihnem. Všem, co se dá dělat, no, ta mobtrapka je poměrně velká. Ale až uděláme tu mobtrapku, tak pak už nás čeká jenom jeden takový veliký, ještě větší úkol než je mobtrapka, tak nás čeká ještě jeden takový úkol. Ten si nechávám ještě chvilku, až získáme nějaký ještě matrošný mobtrapky. Ne, že by byl úplně nutný, ale bude se hodit dost. A tady dost tma a musíme to stihnout dřív, než bude noc. Protože bychom tam nahoru stihli dát ty loučky. Mám tady 23 louček, to by snad to bude stačit. No. A to už dochází úplně zuřivě. Pak ho ještě spotřebujeme strašně, takže to už nestihneme dneska. Udělat si ten vejtah. Mobo vejtah. Ten teda budeme muset udělat asi příště. Ale jo, nějaký matroš nám tady nám ještě zbyl. Aha, chtěl jsem spadnout. To jsem vždycky se na to těšil. Jo, tak já dám tady nahoře. Nahoře tady rozložíme trošku. To nebylo úplně chytrý. Byly. No, tady normálně to povede klasika vejš a tady 1, 2, 3, 4 by měla být díra. 1, 2, ne, ta čtvrtá by měla být 1, 2, 3, 4. To je dobře, jo. 1, 2, 3, 4. To bude vypínání mobtrapky mimochodem tohleto. 1, 2, 3, 4. Se ukážem záhy, jak se to dělá. Jsem to asi sebral. Tam taky, jo. Tady a tady. Fofrem bychom mohli ještě skočit pro kyblíček. Nanosit si sem vodičku troch. Naházíme tam vodu.
Abych nemusel mít ty louče tam dole. Pač to bude velkýho cestování, ho. Tady udělám nekonečný zdroj vody někde. Přesně tady, co mi vadí ta loučka. Doufám, že jsem si to udělal moc hezky. Moc hezky pod tím někde. No, tady zrovna. No stejně musím nahoru. Rychle začíná se stmívat. Začíná se nám stmívat. To tady stihneme co nejvíc. Já si sem pak dám pácí dvířka. Tak, dobrý. Tady nakydám teda tu vodu. Hele. Jeden, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, no. Ajta krajta. Vždycká blbost je nekonečná. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8. Není na to. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7. No, moc pěkně jsem to udělal. Takovej maximálně vytuněný paskvil. Takže kde jsem to udělal větší? Tady, že jo. Tak tady to hned musím takhle zadělat. Protože to je úplně blbě. Takhle to má být. A takhle to má být. A já teď tady nemám s sebou, mám. Třebuju 3, 4, 5, 6. Tem. Tam nevychcám, ale zbytečně tam kam nepotřebujem. Tak, tady dobrý. Tady jsem říkal, kolik toho, že toho je. Tak je asi hodně, co? Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7. Tady to je dobře. Tady to jsem možná nemusel dávat. Tady mám tohleto. Nevadí. Ja, dobrý, to je dobrý. To úplně v pohodě. Jak to vypadá tady? Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7, to je taky v pohodě. Bude to pěkný paskvílek, no. Se dá dělat. Ne dolů, dolů, ne nahoru, tak jsem to chtěl říct. Tady jsem to udělal teda další. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, no, fakt že jo.
No tak jo, no. Chyba se stane. No, nevím, naštěstí to je chyba, která nebude mít na funkci vliv. Takže dobrý, všude dobrý. Takhle dobrý. Takhle dobrý. No, tady můžu dělat úplně takhle celý. Super. No, mobtrapka je připravená. Mobtrapka je připravená na to, aby jsme udělali ten tunel nahoru. Ještě teda není úplně připravená. Budeme potřebovat nějaký matroš ještě. Takovej trošku, kterým to tam doděláme. Mobtrapku doděláme příště. Kolik máme? Možná máme ještě chvilku čas, nevím. Tenhle ten díl byl takový nějaký čas, který tam klapne, tak tam, ten tam bude. Ačkoliv jste si všimli, že já mám každý díl úplně jinak dlouhý, ale to je prostě jedno. Tadyhle to vypadá s tím rost trošku. Není tam něco? Něco tam je? A tam jdu. Jo, ale ne s kyblíkem. To ani náhodou. A nemusím mít ani s sebou tohle. No, zase můžu těžit zuřivě. Si mohu dát tady něco k jídlu. A on mi mezi tím zmiznul. Ale to není kamarád zrovna. Zrovna, když jsem se tam k němu chystal návštěvu, tak si zmizí. Nevadí. No, s těma hubama, to bude. Sakra. Vyjáme tohle. Takhle to uložíme. Takhle to uložíme. Takže, tady máme těch 64 uhlíků, to jsme splnili. To je splněný. Svítících dýní. Kolik? 10. Kolik mám svítících dýní? 7, 8. Tak dýní máme málo, tady je 9. To asi, že nestihneme teda dneska. Ale jenom ufous. To by musela ty dýně hnedko vyrůst. Jsem to ještě chtěl. Velkou černou houbu, no, to jsem taky chtěl, no, tak nic. No. Takže jeden úkol. Jeden úkol z těch všech, co jsem si tady vymyslel. A ještě jsem nedodělal ani farmičku tady na ty stromky. No, já bych tady mohl rozkupat už nějak finálně. Bych si tady mohl vzít jeden, dva, tři a chtěl jsem čtyři. Hele, jo, dobře, já chtěl jsem čtyři, pač víc jich tady stejně nedám nikde. Tak a jedno dáme sem, nevím, musím to nějak tady. No, to není zase tak dlouhý. 1, 2, 3. Jsem si myslel, jak jsem to neudělal velký, ty jo, musím to udělat docela malý. Abych to udělal takhle. 1, 2, 1, 2, 1. To je blbý, ne? To je blbý. A vzhledem k tomu, že to je dřevo,
respektive, že to je... že to bude farmička na dřevo. Možná nebylo od věci, že to udělá takhle dřevěný. No. Teď to uděláme z jiného dřeva. Ale tam jebneme nějaký stromy. Jeden, dva. Jeden, dva. Jeden, dva. Jeden, dva. No já si myslím, že jako já klapne. Raz, dva, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, to vyšlo. Raz, dva, tři, raz, dva, tam už je. Jo, dobrý, dobrý to je, dobrý to je, dobrý to je, dobré to je. Kontrola ještě taková namátková. Reset. Tady už bude víc. Dobrý, to je v pořádku. No. Tímto tady máme hotovou farmičku, řekněme, na ty stromky. Částečně jsme začali tu mobtrapku. A ještě, když už jsme v tom, tak já tady udělám prostě tady udělám tu podlahu. Jak už jsme si slibovali několikrát. Ať to nevypadá úplně blbě furt. A to bude poslední věc, kterou dneska uděláme. A příště doděláme obtrapku. Doděláme si tady, vidíte ten můj systém, který já tady v obtrapkách používám. Já dělám obtrapky tak, že jsou kombinovaný s XP farmou a běžně se to přepíná páčkou. Tak když mám k dispozici redstone, tady ho zatím máme, tady zatím nemáme žádnej, bude časem až. Tak to budeme muset tady nějak pořešit nějak jinak. Ale věřím, že se to nějak povede. Já jen teď věřím. Ale jo. Něco tady je. My se takhle obženeme do kolečka, dokola. To bude rozhodně tímhletím. Tam jsem to dávat nechtěl. A možná bychom to mohli obehnat ještě takhle. Ještě si tady vezmu nějaký plaňky. Samozřejmě to ještě tam dodělám. To tady nevypadalo blbě. A tady by to nevypadalo blbě. Kam to odskočilo? Sem. No! No a je to. No a je to. A ještě teda takovej detail, který se mi nelíbí. Je to, že já si tady udělám tohleto. Z
Stejně taky tady. Dveře. Druhý a třetí. A je to. A ještě finišujem, ještě finišujem. Super. Tady nám to roste, to parádní. Paráda, paráda. Chodí nám to pěkně. Příště ještě tady uděláme sklípek pod tím tady dole. My jsme mohli něco dělat i ze sněhu. Ještě máme toho sněhulák. Doděláme tu mobtrapku, tohle jsme dodělali. Tamhle nám ještě roste. Respektive už nám vyrostlo. Výborně, dvě. Tohle pak přesuneme takhle k baráku, úplně vedle. Tohle tady zaděláme. Jebneme sem nějaký světlo. Tady dáme světlo. Se to nezdá, ale ať nám to tam neto. No. A já budu dělat zase co? Všichni to vědí, ale bojí se to říct. No, budu kopat. Kopat, kopat, kopat. Až to nakopám. Ale kostlivec už tam je. Asi tam není úplně taková tma, jak jsem si myslel, takový světlo, jak jsem si myslel. I zombík tam je. Ale to nebude moc. Osvětlený to tam je. Takže takhle nějak. No, takže dnešní díl končí. A já se těším na další pokračování, kde doděláme mobtrapku, uděláme si sklípek, zkusíme pořešit teda ještě ty houby, které se nám nepovedly, a dořešíme ty úkoly, které se mi nepodařilo, bohužel, dneska splnit, protože se nám to úplně nedařilo tak, jak jsem si představoval původně. Nyní se tedy mějte, jak chcete, hrajte Minecrafta a já jdu kutat. Zatím zdar.